večer, vítejte na partičce. Moje jméno je Luděk Staněk, dneska budu vybírat hry místo toho Slováka, kterého znáte z televize. Je to starý vtip, ale funguje furt stejně. Je to primárně, protože jsem výrazně levnější. A nicméně jinak už je to všechno, jak to znáte z televize. Takže prosím, přivítejte velkým potleskem dnešní vystupující, kterými jsou Michal Bouš Novotný, Richard Genzer, Jakub Kohák a Michal Suchánek. Jen. Dobrý večer. Večer. Dobrý večer. Šupí se kostel. Ještě. To mě neuvidí tamhle. Co? Nic. A hlavně ať vidí mě, vole. To je fakt. Tady něco hořelo předtím, ne? Co? Tady něco hořelo. Nevím. Jsou tady lidi, kluci. Jo? Dobrý večer. Večer. Co ta voda? Je taková poloteplá. Jo? Jo? Už jsme tady letos jednou hráli a jsem měl pak aft, jak jsem si to opařil tou přistavenou vodou. Mám lepší teďka. Tak jo, co byste chtěli vidět za hry? Vyjma teda těch, který jsme tu hráli minule. Ty vole, Pražáci. Ty vole, myslím, že to je autobus ze Švédska, ty vole. Bude, jo, takhle. Jo. Party, detektor tuby. Party je dobrá, ta je vždycky dobrá. A to ale taky je, já vám musím něco vysvětlit. Každý tady máme taky jako nápisy na prsou a Kuba přines trička, nám rozdal. Přines, že od nějakého kamaráda z volejbalu. Ano. A někdo, že si to může vzít dobrovolně, nemůže vzít dobrovolně. Já tady mám Tribunu Sever, tak dneska, takže já jsem si musel vzít svoje. A tohle jsem si nemohl vzít, že mě došlo potom ta zkratka, to PVG, co to je. A ve chvíli, kdy mě to došlo, jsem si říkal, tohle já už si vzít nemůžu přesto, že ho mám rád, ale jako zkrátka prosím vykuř geniu, to prostě já musím. Už se nezlobte, ale tohle nosit nebudu, ty vole. Já se asi budu převlíct, ty vole. Já dělám charitu, no. Prostě mě o to požádal genia, tak zatím ještě nic, ale uvidíme. Až ale pozor, tenhle ten nápad bych neházel za hlavu. Tamhle ta malá holčička to, v první řadě se směje jenom trochu. Pak je tam ostří. To se zase jmenuje prostě kus Plzeň, vole, tady to, co máš. Prosím. Nic, pardon, tady Tribuna Sever, zapomněl jsem. Tak jo, takže... V nejostřejší variantě Fosterově píčový kus genius. Tak jo, začneme... Začneme hrou, ve který jste všichni, začneme hrou, která se jmenuje 3, 2, 1, to znamená, kluci skládají příběh třemi, dvěma a později jedním slovem. Super, že dáváš hry, které tady minule nebyly. Tahle tu nebyla. Dobře. Začínal se telefonátem. Jo, a jo, promiň. No. Já jsem si vzpomněl na ty hasiče. No a jo, potřebujeme vědět, o čem ta hra bude. Máte téma té hry? Já myslím, že ti lidi jdou na ruku, Luďku. Hej, máme úplně. Řekněte mi téma, o čem by ta hra měla být? No teď zatím nejlepší věc byla ta zkratka. Cože, ježišmarja, septová okupace určitě ne. To už asi nikdy zažít nechcem po druhý, ne? Ty vole, kdo to z vás zažil, ty vole? Já jsem to zažil. No ale ty ho... Mě byly dva. No? Mě nechala matka ožralý před tankama z kočárkek, vole, šla si na pivo, vole. Já jsem zastavil, vole, u Brandejsa tanky. Ještě něco? Něco současného? Příběh jednoduchý? Něco od dovolené? Dovolená v Chorvatsku. Ty vole, umělá inteligence, ne. Dáme... To už nosím věky, vole. Dáme příběh dovolenkáře v Chorvatsku, který zjistil, že hoří v Řecku. A že trochu štípali záda. Roztekly se mu žabky, vole. No. chtěl to přeběhnout. To je přesně ono, vole, do Chorvatska s botama, ty vole, do vody. To je otřesný, no. Ty vole.
Ne, tak je to příběh chlapíka, který přijel na dovolenou. Sandály v ponožkách. Ho. Můžou tam být sandály v ponožkách? Já jsem slyšel, promiňte, jak se nosí. Jsou to spíš ponožky v sandálech. Jako, jinak maskuje, že má sandále, ty vole, já jdu jenom v ponožkách. Ale že Fred přišel a měl, ty vole, sandály v ponožkách a všem byl divnej, vole. Tento popisuje. Ale my jsme jednou točili film a ten frér měl hrát policaj, přišel v policejní uniformě a měl tenisky a ty maské kostymérky neměly boty, ne? Já jsem říkal, dejte mu přes ty tenisky černý fusek, a bude to dobrý. Frér bude hrál 3 dny. Jako Ben policajt, volá, měl pěkný, víš, že chodil a měl ty fusekle černý přes ty boty a nikdo vůbec. No dobrý. Já jsem teď slyšel, promiňte, jsme u té obuvy, tyhle, proč mají kroksy díry, nebo jak se to jmenuje, kroksy? No, kroksy. Proč mají kroksy díry? Aby měla kudy unikat lidská důstojnost, ty vole. No, tak dáme tam žabky, vole. Takže chlapík v Chorvatsku přijel do Chorvatska, zjistil, že nemá pokoj, pravděpodobně proto, že vyhořel. A musel... Vyhořel pokoj? No, vyhořel mu, hoří. A musel sehnat nové ubytování společně s delegátkou. Jo. S delegátkou. Jo? Delegátkou. Jo? Počkej, jedeme z Prahy, vole, nebo odkud? To je na vás. Já bych začal už radši na Jadranu. Nebo? Uvidíme. No, uvidíme, začínáš ty. Dobře. Začínáš ty třema slovama. Začínáme teď. To bylo tak. František Mlýnský měl toho roku čas. Rozhodl se tedy, že stráví svoji dovolenou v Chorvatsku. Koupil si ponožky, lavky a ploutve. K tomu ještě nějaké ledvinky, opalovací krém a balíček žvíkaček. Tak pomalu vyrazil. Nastoupil do autobusu číslo 175. 5. Ty vole, to najde na letiště, vole. Aha. 6. No. Výjezdní doložku. Nepotřeboval. Protože jel. S cestovní kanceláří. Čedok. Jeho cesta byla Kapánek Trnitá. Ale utekla jako voda. Najednou byl ve Splitu. Na splitské kolonádě, která nevedla vůbec nikam. Čekal na svého kamaráde Mrdiče. Vládko Mrdiče, známého chorvatského kouzelníka. Vládko, Františka vyzvedl v trenírkách a tričku. Klobouk nechal doma. Mrdičovým vozem zastava. Co bylo? Zastava. František i Vladko vyrazili směrem k kouzelnické aréně. Tu minuli a pokračovali k Makarské riviéře. Hotel Oáza plodnosti. Asi polsky. To bude... Což je byl ve Varšavě zavřený. Což je polský hotel. Nedaleko Vroclavy. Ale... Hotel Oáza. Oáza. 2. Byl otevřen. Paní recepční se usmála a představila mu svoji sestru, která byla na rozdíl od ní pěkně těhotná. Jolana. Jolana. Zasvobodná Mrdičová.
Byla v celku pohledná žena. Malinko nos na křivo, ale nevadí. Přišli zaměstnanci hotelu. Františkovi to imponovalo. Va. Sundal si tričko. Ale sandále si. Sandále si nechal. Zaměstnanci se začali děsivě smát. Smáli se tak, až se za břicho kurva. Super, kurva, už si svoje jedno slovo pryč, viď? Až se za břicho popadali. Krtkyč i prdič. Kamarádi mrdiče se chytli za ruce. Chytli za ruce? A zavolali jebiče. Dragane, Dragane, pojď. Zaspíváme Františkovi tu naší slavnou píseň. O Stojanu Jakotyčovi. Mrdič, krkyč a prdič se chytili kolem pasu. A jsme v prdeli. A jeden řekl. Jebem ty pičku. Dvě. Jebem ty. Pičku jebem. Ty materinu. Dokola celého. Trvalo to asi 3 hodiny, ale Mlínský byl velmi spokojen. Rozhodl se, že se naučí jenom refrén. Ovšem pozor. Hoří hotel. No. Což Františka malinko překvapilo. Budeme hasit? Ani ne. Řekl Vladko. Mrdič. A začal zpívat dál. Střecha se propadla do přízemí. Ač veď, to nešlo. Delegátka. Jiřina Oukropcová. Měla ten den trochu své dny. Jako vždycky. Červenci. Franta k ní ní přistoupil. Chytil ji za ruku. A začal jí věštit. Čára života je krátká. Měla bys utíkat pryč. Od ohně. Potřeboval bych nějaký pokoj. Řekl Mlínský. Dobro došli. Na Jadran. Řekla delegátka. I mrdič. Jedno. Když? Tu. Najednou. Se? Stalo? Tohle. Franta. Se? Otočil? A? Najednou. Vidí. Že? Se? Jeho. Kufr. Zde nadání. Ztratil. Takže? Neměl. Vůbec. Nic. Řekl. Kde? Je. Můj. Kufr. Neměl být tady, paní delegátko? Nevím to. Protože... Já... Potřebuji... Pokoj. Řekl Mlínský. Ona mu začala taky něco říkat. Říkala mu ty jeden. No ne. Kluskej. Ty jsi mi udělal takovou radost tím, že jsi ty tím, že jsi ty svoje sáňky zaparkoval přímo tady u hotelu Oáza 2. Takže my tě teď ukážeš svůj penis. Ty byla těhotná. No možná ne. Ne, ta sestra byla těhotná, promiň. A jo, promiň. Jo. Tak jo, jdeme na další hru asi, co? Radši. A na tuhle tu hru bych potřeboval, aby se
vzdálili s těma těma věcma Bohouš a Richard, protože jdeme hrát čelovku. Díky. Čelovka. A tato hra spočívá v tom, že kluci budou mít na hlavě, až se vrátí, tyhle ty dvě věci. A budou hádat, kdo jsou, respektive co je na nich napsáno. A na nich bude napsáno jméno. To jméno teď potřebujeme, respektive ty jména spolu potřebujeme vymyslet. Jde o to, že to musí být postavy rozeznatelný jménem. To znamená, když to bude váš soused Hoták, tak to Geňa neuhodne. Ale může to být váš soused Miloš Frýba, to... Jo, může to být. Pokud bydlíte vedle Miloše Frýby, může být. A potřebuju, abyste... Jde o to, že ty postavy můžou být živý, můžou být mrtvý, můžou být historický, můžou být současný. Jenom by měly být veřejně známý. A problému je několik v této hře. Jeden z nich je, že to hraje Richard. Takže tam jsou hned dvě úskalí. Jedna je, že Richard o spoustě lidí vůbec nic neví. A druhá věc je, že tu hru hraje tak, jak chce, respektive napovídá tak, jak chce, aby se napovídalo jemu při párty. Což v praxi znamená, že už teď to vybíráme díl, než to Richard stihne Bohoušovi vyprdelit. A to jsme to ještě vybírat nezačali. Takže budeme ty jména potřebovat pravděpodobně dokonce tři, jako jedno záložní. Takže říkejte. Jiníček a Mařenka Gandhi. Barbie. Jo, on by to ještě taky neměl vybírat někdo, kdo není hluchej. To by možná taky pomohlo. Barbie. Problém je, že my jsme minule hráli Kena. Což je další věc tady té hry, že kluci to strašně moc hráli, takže třeba Michala Genia hrál, to si pamatuju, u toho jsem byl, dozvěděli jsme se strašné věci, nedopadlo to vůbec dobře. Mephistopheles. Ty vole. Já nevím, já jsem zdůraznil, že to hraje Richard Genzer. Messi. Jackie Chan. Oppenheimer, no ty, to myslím, že Richard ani nevysloví. Mephistopheles. Kafka. Kazma. Kazma, myslíš, že uhodne Kazmu? Chantal Poulain. No prosím. Ty vole. Dobrý večer. Kdo? Louis de Finé. Havel. Asi to je poznamenám, ne? To bychom se taky dozvěděli spoustu věcí asi. Helena, ružičková, ale... Co, Helena? Stejná váhová kategorie, jiný roky. Ale to by ho zmydlila, ty vole. Karlose, ty vole. Ten by koukal, by chtěl zalehnout a byl by zalehnut, vy. Poválel. Tak jsem to doručila. Pojďte os. Os. Kdo? Saruman. Karel Kryl. Harapes. No. Hostimil, proč ne? František Harapes. Vlastimil, říkám, ne, vole. Vlastimil Harapes. Vlastimil, pardon. Legenda baletu, co blázníš. Franči Harapes, to bude ten soused, tyjo. Pojďte ještě, prosím. Geňa je taky tanečník, to by šlo. Kdo? Už se znají určitě. Koho jsme hráli, Merkura jsme hráli. Já jsem tam něco zaslech a měl jsem počít, že říkají Kajetán, mi napadlo Josef Kajetán Tyl, ale to je asi to, viď. Co? Takový divný, ne? Tyl, proč ne? Tyl, co? Per ho tam. Mám ho napsat? Vynálezce hymny, ne? Ne, to byl Stroupežnický vlastně. Ne, on napsal... To byl Škroup, ty vole. Škroup. Ale Tyl tam taky něco dělal. No, Tyl napsal slova. Že jo? No. Jo? Libreto. Libreto, tak. Libreto? No. Tyl napsal Fidlovačku. Tak já napíšu toho Tyla, jo? A tam byl ten slepej Mareš. No. A ten hrál na to. Na flaši, ne? Hymnu. Nebo na housle. Teď na housle. Ale slepej se hraje líp na flaši. Se jaký myslím? No, tak má ho tam napsat? Slepej už má problém jenom najít nástroj. Tak Tyla jo dávám. Já nevím, ty jo, teď. Určitě.
Tak pojďte ještě. Jako pro mě to je těžký teda. Kdo? Čilková. Pojď. Kdo? Zimmermann, ten by. Já ho tam dám. Jo? Bude sranda. Tak ho bude mít na hlavě geniála. No, J.K. Till. No. A když dáme J.K. Till a tam tomu dáme GFK, ale to... Co ten genia tak napoví, ty vole? Nebylo by špat. Jaromír Soukup, toho jsme hráli. Aha. Chuck Norris. Oni se hráli navzájem. Hm. Ten Messi tam byl. A JFK není špatný. Že? Jako JFK není špatný. JFK. Ale co tady jako o něm, co ten Richard může napovědět o Kennedym, ty vole, jako. Víš, to zastřelili. No, no jasně, ale... A to bylo s tou jako Marilyn, ne? Tak nějak. Byl prezident USA, co? Můžeme to zkusit, no. Co? Pak je tady, říkám, pak je tady Messi. Nevím. Kdo? Homer Simpson, babica. Pablo Escobar. Tak můžeš ho tam... Nebo Růžičkovou. No, Růžič... Brusí. Nebo Růžičkovou. Počkej, tu nech asi, aby to... Jak Šulce. Napiš Růžičkovou určitě, Helenu. No, ten jeden, pak se ještě rozhodneme, kam to použijem. Jestli máme Růžičkovou, tak už nemůžeme mít Chantal. Rasputin. No, takhle. No, teď bych hledal něco, co bude Richard napovídat, jo. Rumcajzne jsme, no, teď jsme nedávno hráli Cipíska, no, to bylo taky. Mám to. Paní Bartuňková. Paní Bartuňková? To je ta vaše sousedka. Že jo? Ne. Je vole. Co? Luděk Staněk. A máme to. Luděk. Já vás nenávidím. To se dozvíme věcí. Jak jsi říkal, viď, Luďo? Je nazdar sympatiáku, tím Richard začne. To uvidí já. Je to jako dobrý, no tak dobře, když myslíte, že... Ti říkají bydlo. Tak jo. Počkej, Luděk Staněk, jo, a... Tady. Pak máme Helenu Růžičkovou, bude asi pravděpodobně Richard napovídá. Tak, mám to. Tak jo, já myslím, že můžem zavolat. Jo. Co ten Richard napoví tý Růžičkový, ty vole. Něco ze Slunce seno, ne? Tak, naši borci... Počkej, kdo je kdo? Dobře jsem. Jo. On Richard bude určitě i vyprávět, jak on se snaží vždycky mluvit za tu osobu, aniž ví, kdo je, že jo? Zjistíme, že měl... Tyl půjčovnu lyží, nebo to volá. Tady chatu někde, nebo tak. Aha. Takže jsou tady. A dámy a pánové, začíná hra Čelovka. Situace. Národovci se nám slejzají v rýgrových sadech. Jo? Národovci. Jo, a kokoti, vole. To mluvíš o sobě? A to není obyčejný kokot, který jsem přišel. Jako rozkvetlej kokot. Rozkvetlej, jak si představuješ takovýho rozkvetlýho kokota? Zrovna ty. Nevím, jsi toho důkazem, nevím, co ti na to říct. Já jsem rozkvetlej kokot. Přesně tak. Vlasy ti ustupujou. Vlasy mi ustupujou. Erekce, taky nic moc. Takže předpokládám, že budu chlap. Jo, no. Starší. Starší, ano, to si řekl přesně. Starší chlap budeš. Počkej, chlap si řekl no.
No, jo. Jo. Jo, neví se to. Aha, dobře. Jo. Mám jako problémy s orientací. Jo. Sexuální. To taky. Jo. To taky? A nelíbí se ti nic. Proč by se mi nic nelíbilo? Jsi na straně furt. Ne. To nejsem já. Ne. Já nejsem, právě, že, já, právě, nejsem, že... já nejsem z Chánova. Jo, takhle. Tak co, kdy jsi byl naposledy v Kutný Hoře? Kamaráde, no to je 14 dní, nádherný počasí. Vzal jsem rodinu, šli jsme na kola. Jo? No jo, udělali jsme si tam vejlet, objeli jsme třikrát Barboru, že dovodobě jde třikrát Barboru, tak bude mít v životě štěstí, což já nepotřebuji, já štěstí mám. Pak jsme, šli na, pak jsme šli na kompot. Na kompot? Na kompot, na palačinku s kompotem. Jo? No, ta moje byla úplně spokojená. Magda, myslíš? Magda, ta byla úplně nadšená. Ona ještě zpívá? Zpívá ještě. Jo, dobře. Zpívá. Už teda míň. Jo? Ona po operaci kolena. Co se jí stalo? Na tom kole upadla. Na kole upadla holka, Ježišmarja. No, a nic se jí nestalo, teda kromě toho kolena. A to jste pak jeli do Plzně nebo? Do Plzně. A to jsme jeli autobusem už. Jo, jo, jasně. Že ona by to neušlapala s tím bolavým kolenem. Ale až tady skončíme, půjdeš do Paládia se podívat? Půjdu do Paládia určitě se podívat, protože až tady skončím, budu mít zavřeno, co tam budou dělat ty debile, vole. Tak já nevím. Máš opravdu ale debilní otázky. Přesně, ty tvoje debilní otázky, vole. To je něco, ty vole. A tak ty v Paládiu většinou jako děláš plodné věci, ne? Plodné věci? No. Já dělám v Paládiu plodný věci. Já jsem nějaký gigolo na pánském hajzlu, nebo co jako, vole? A takhle bych to úplně neřekl. A ty bys to mohl dělat. Co? Gigolo na pánském hajzlu? Aha. Mohl, klidně. Jako návštěvnost by byla mizivá, vole, ale... Takže jsem nějaká starnoucí buzna? Přesně tak. Dalo by se říct přesně tak, ty vole. Teď se nechci nikoho dotknout, ty vole. Já myslím, že už jsi se dotk, ale poslouchej mě. Jako buzna úplně ne. Si nemyslej lidi. Tancuju. Co? Tancuju. Ty vole, viděl jsem tě jednou a nemůžu to vytěsnit. To bylo možná tím, že jsi tancoval na hatej, ty vole. Já tancuju na hatej. Ne, netancuješ, to jsem viděl jenom já. Na pánských hajzlech v Paládiu, vole. Nej, to tam nepatří. Čověče. No. Hele, zeptám se tě, ty trefíš odsaď domů? To si píš, kamaráde, je to úplně jednoduchý. No. Zadám se do telefonu. A Rakovník? Plzeň, ne? Plzeň? Já to beru přes Rakovník na Plzeň. Můžeš, klidně. A na Plzeň normálně, na dálnici a jedeš v utrovně, až narazíš na Plzeň. A jak to tam zadáváš, jakože kde bydlím? Ne, napíšu Plzeň, ne, ty vole. Počkej, jakože když chceš zjistit, kde bydlíš, tak napíšeš do vyhledávače, kde bydlím? Tyba, jsi debil, nebo kde mám barák, nebo... Ne, napíšu tam normálně svoji adresu. A proč se to tak nemenuje teda? Teď se to, vole, jmenuje Plzeň. A já jsem myslel, taková ta písnička, proč se tak nemenuje? Kde mám barák? Nebo kudy do Plzně? Tím to trvalo? Trvalo to, viď? Už došlo vám to až teď, dobrý. Úplně, jak jsem tady jediný, který mu to nedošlo, ty vole. Myslím, že jich tady bude víc, ale až jim to dojde všem, to teprve bude zábava. No a až to dojde tobě, ty vole, to bude... Co dojde mně? Nic, nech to bej, tobě nedojde nic. Hele, ty jsi mi řekl, že jsem rozkvětlej kokot a dělám gigola na pánských hajzlech Paládě. A že jsi mě viděl na tyho tancovat. No a co z toho je pravda? V podstatě stál se říct... V podstatě nic asi, viď? Dá se říct, že by to všechno šlo. Já jsem ti neřekl jedinou lež. Já to by taky ne. Dobře. Já si to jako takhle jako bávám, jako tu tvojí postavu se jako takhle jako, jak se to říká, oslavuju jako. Ty oslavuješ moji postavu? No jako to, co seš ty, jinak seš normálně šedej, nezajímavý. A ty jako to, co máš na hlavě, nebo ty jako Richard oslavuješ moji postavu, to, co mám tady? Takže moment, poslouchej. Jak já můžu, ty vole, oslavovat tvojí postavu jako tohleto, když nevím, co je tohleto, ty vole. Ale já se jako s těma sandálama a ponožkama, díky moc, vole. Ale já se s tebou bavím jako tohleto s tamtím. Já se s tebou bavím? Já jsem se odosobnil. Nejseš nasranej, že naproti tam Barboře přes údolí je Vrchlický? Neměl jsi tam být tak trošku ty? Ty vole, ať si umře každý, kde chce, ty vole. Jakože já chci umřít v Plzni, jak půjdu, ty vole, s infarktem, ty vole, do Plzně. Ale když jsi umřel v Plzni, ty vole. Tak proč tě posíláš do Plzně, když už tam jsem, vole? Já jsem se jenom divil, že jsi tady, tak jsem se tě ptal, jestli se budeš vracet do Plzně si lehnout.
Tady přestávám rozumět. Tak pojďme to udělat nějak zábavný, no. Dobře, já ti udělám zábavný. Takže já mám nějaký reality. Dělám s barákama. Takhle, jako jediná tvoje realita nás doprovází do dneška. Troufám si tvrdit, že náš pár výjimek, třeba Okamura a tak to všichni známe. Ale on je cizinec. Takže nemusí. Ale měl by. Jsem nějaká gejša z Plzně, jako jo? Plně, jsi z Kutný hory. A nejsi Koudelníkův syn. Moment, pojďme si ujasnit, odkud jsme, ty vole. Jsem z Kutný hory nebo z Plzně? Jsi z Kutný hory. A v Plzně jsem umřel. Jo. Ale vzal jsi to přes Hradec Králové a Paládium. Tam si zřejmě tě nebavilo sudoku, tak jsi čmáral na papír a napsal si, kde asi bydlím? V Plzni. A my se s tím potýkáme dodnes. Ty vole, byl jsi někdy na Fidlovačce v divadle? Byl. Jo, a jak se tam líbilo? Dobrý. Uznáváš Mareše? Určitě. Máš rád Mareše? Mám. Leoše? Leoše? No, to jste měli říct to jméno dřív. Ne, jinýho Mareše. No, ty třeba nemáš rád nikoho. Jsi prostě arrogantní, vole, sebestřednej zmetek, vole, který nemá rád vůbec nikoho, ty vole, jenom si stěžuje furt, ty vole, a ještě s tím jde do televize, ty vole, je nerudnej, ty vole. No, televize. Do televize, do takový malý televize, co není ani televize, ty vole. A nejhorší je, ty vole, že furt, ty vole, buší, ty vole, do nějaký věci, která zvoní. Buší do věci, která zvoní. To už ti už můžu říct jeho jméno i bydliště, ty vole. Já jsem někdo z televize Barandov? Ne. I na Barandov jsi špatný. Já jsem ještě z menší televize. No ještě z menší, taková co jako televize není úplně televize. Takže jsem z rádia? Ne, ne. Já jsem z malý televize, která není televize. Je to televize, ale není to televize. Rozpětlej kokot, který dělá v televizi, která není televize a mohl by dělat žikola na pánským hajzlu v Paládiu. Přesně. Super rady. A furčá na věc, která ty vole... Zvoní. Hele, já mu napovím, jo. Kdyby nešel internet, tak tě nikdo nezná. Kdyby nešel internet, tak tě nikdo nezná. No a teď si tu svoji šanci právě propadl. Kdyby nešel internet, tak tě nikdo nezná. Teď už to viděl, vole. Co? To rozsvětlýho kokota. Já nechci koukat na rozkvětlý kokoty. Já proč tam koukáš, vole? Ty vole. Já jsem rafinovaný. Dobrá, jestli chceš touhle cestou, můžeme. Mám mu tam dát ještě to? No to byl, vole. Počkej, já mu ty dám otázku. Ale co pak bude to? Co Paličova dcera? No, zavřeli jí, palila stohy, vole. Co? Ty vole, Staněk dělá gigola na pánským hajzlu v Paládiu. Tak nebo ty to nemohl nikdy vidět, protože on se stydí, takže zasnu to, vole. Takže to byl ty. Ale je tam ta... Tam ta věc. Já se zacpouším. Osoba. Odládí růžičky. Víte? Jo. No oni jo, vole. No hele, takhle asi. Kolik vás jelo nejvíc výtahem, vole? Ještě jednou. Kolik? Kolik vás jelo nejvíc výtahem? Nás jelo, to byl výtah pro 3 osoby a vešlo se nás tam 5. Tak tomu nevěřím, vole. To jste nikam nedojeli, ty vole. Ne, jsem někdo velký, že se, tak já se vejdu sám do výtahu asi. Mm. Jel jsem tam sám. Tak to je super. A já bydlím, představ si, ty vole, jsi teď nová osoba, že já jezdím v tyhle Kutný hoře na kole a bydlím v Plzni, ty vole. A Magdička si tam zranila koleno. Přesně tak. Hele, a proč jsi vzal Paličovou dceru? Mně se nelíbila. Nelíbila? Ne. Byla hnusná. No, byla. A jenom mi řekni, proč byl slepej? To mi to přišlo jako dojemný? Jako, že to bude jako na city hrát, nebo co? Je tohle, vole.
Tenhle ten, vole. Fidlo, fidlo, fidlo. Josef Kajetán, ty jo. Pozor. No a teď kontra, tak takhle. No. Tebe je lepší, vole, přeskočit, než obejít, vole. Mně je lepší přeskočit, než obejít. Hagrid, vole. No, ty vole, něco podobného, ale kojíš, vole. Helena Růžičková. Ty vole. Ale jak se Staněk potkal stylem, to je hezký. No, ty vole. Tak jo. Tak já vám děkuju. Není záč, vole. Jsem dělal, co jsem mohl, aby to neuhod. Dáme další hru. Já tady mám napsaný Stop, což je hra, ve který dva kluci mají na hlavě sluchátka. Poprosím, kdo chce začít? Já. Chceš hrát? A já. No, a já dobrovolně jdu dozadu. To je jediná možnost, jak se dovím, o čem ta hra je. No. Chceš první? No. Tak, dva mají sluchátka. Dva jsou vepředu. Kdykoliv, kdokoliv z kluků zvedne ruku, já je zastavím. Oni se prohoděj, zazvoníme, pokračujeme dál. Tak, a začneme tuhletu hru. Jsme v situaci, kdy jsou dva houbaři kamarádi v lese. Já mi jenom řeknu, že začínáme, jo? Začínáme. No, oni mi začínáme. Co? Teď začínáme. Začínáme. A začínáme teď. Kamaráde, to je úroda, veď. Co to máš? Košík, vole. No nosíš takhle košík? Co? Takhle nosíš košík? Ne, ten mám v druhý, tohle to je hůl. Sorry. Já nosím, tady mám hůl a tady mám košík. Tak já mám větší hůl, vole, no. Ty máš obě hole, ty vole, koukám, a to nechám obě. Péro, na podnosu 1500. Já tady mám ten zbytek od toho péra, je mrtvej, vole. Tak. Já vám ho tam takhle přidám, vole. No. Já si to teda přeberu. Jste si to, výborně. My jsme teda chtěli grilovat salátko, ale musíme udělat tohle. A to se stává. No jo. Počkejte, já si to takhle. Já bych s tím pomožte. Já zapnu, děkuju. Jo. Tak. To je vaše, jako jo. No, já se vezmu takhle sem a... No, ale já jsem to koupil, mi to dejte zpátky. A Valčík, začínáme. Raz, dva, tři... Děkuju, pane chlopčík. Raz, dva, tři... Tak, teď sám to zkusím. A takhle, ale jak kdyby si držel ženskou, jo? No. Tak. Ale... Opravdu... Tak. No to by ti chlopčík dal. Jsi tancoval někdy takhle, Valčík? No jasně. Můžu to zkusit? No jasně. To je dobrý. Jsi vzrušený, ne? Trošičku. Ty vole. Tak nevím. Říkají mi kouzelná ruka. Už tomu rozumím. Pojď rychle, nebo bude malér. Dobře, no. Ještě dne. To je poprvé, co točím porno s dítětem. Já už mi vytáhl na houby, ty vole. Já ho našel, já ho našel. Ah.
Tak jo. Můžeš mi říct, jak jste se jako houbaři dostali k tomuhle? Jste byli houbaři, jo? Ano. Hodně to neřekl. Já nepřišlo na to řeč. To byl chřip koulavka. Je to vždycky říká, hele, bedla. O jo, chřip koulavka. Ne, vy jste ani nezačali sbírat, vy jste ani nestihli začít sbírat. On jde s chodítkem na houby, vole. Tak jo, teď tady mám hru, kterou vím, že nenávidíte. Absolutně. Ta hra se jmenuje Pospátku. Což je jenom, abyste pochopili kontext. Je to opravdu nenáviděná hra, jedna z nejtěžších her, který se v Parčice hrajou, protože se vypráví příběh od jeho konce vlastně do začátku. Já bych chtěl, aby to byl manželský pár na cyklistickém výletě, nebo na výletě normálním, který se pohádají a manželka umře, nebo respektive neumře, ale vypadá to, že umřela, je prostě, sekne to s ní v hádce a přijde sanitka, která ji oživuje, respektive přijdou sanitáci, sanitce oživějí. Šlo by to? Ještě. Tak já si myslím, že vím, kdo bude manželka. Asi jdeme, jo? Asi jo. A vy dva budete teda... Vy dva budete sanitáci. Já budu manžel teda, dobře. Vypadá to tak. No jo, vypadá to tak. Pane doktore, pojďte. Doktor teda. Nebo ne? Ještě nemáš atestaci? Mám. No. Tak, dobře. Dobře. A my jsme jako... Jestli volal do zvodem, jak jsou tak cípnu, ty on zavolá manžel, jo, nás. Asi jo. No, no, tak oni tam došlo k hádce, vlastně s manželkou to sekne, jo, on no, se vyděsí. No. My už jsme tam. S manželkou to sekne na lavičce. Ale musíme si to říct jako nejdřív. No, jasně. No. Tak. Tak oživíme ji, nebo ne? Tak můžeme. Asi jo. Počkejte, tak... bude to končit tím, že ona řekne, děkuji chlapci. Vítejte zpátky. Ne, to řekneme my. No. Řekneme, víte, no to už je před tím, no, jo? Ano. Začínáme tím, končí celý tím, že řekneš, už jim líp, děkuji chlapci. My před tím řekneme, vítejte zpátky. Jo, tak to bude jediná věta, kterou řeknu dobře v téhle kze, vole. No pozor, ale to jsme na začátku. A tím to začíná ta hra. No ale skončilo to. No to určitě. Takže mě nezachrání. Můžeš říct ještě, že má hezký vlasy, kdyby si chtěl. Takže končí to tím, že jich zachrání. Má takhle pěknou barvu třeba. Na začátku, třeba na konci dojde k tomu začátku, to znamená k té hádce jako takový. A mě teprve, on nás zavolá tvůj manžel, jo? No. Ty mu řekneš o to? Radši mu o to řeknu. Já mu o to řeknu, že je mi špatně, no ať zavolá policie, ať zavolá doktory. To by musí být nejdřív špatně a pak mu říct. No ale dobře, ale pospátku mu musím nejdřív říct, zavolej jim, zavolej doktora, mě je špatně. No, zavolej doktora, pak jako když jdeme odzadu, zavolej doktora, pak je mi špatně, on se ptá, jak tě je, řekneš, no, necítím se úplně dobře. Jo, zkusím tak to jako fauty. A tobě taky, ty svině? To jsem... Jo? My jsme na obědě, nebo? To jsi neměl říkat. My jsme jako vlastně byli na obědě. My jsme byli na obědě. Museli jsme vyrazit. On nám nevolá teda. Volá. No tak jako jasně. My tady na nás toho oběda. No ale... Moučík už jsme nestihli. Škoda. Naopak, moučík jsme stihli. A že jsme ho stihli? Stihli jsme začátek. Když jdeme odzadu. Ne, moučík no, nestihli. Ano. Chápete, proč je to nejtěžší hra? No, to zkusím jako v autě, sednu si. Já to popisuji schválně teďka, aby lidi věděli, o co jde v tom příběhu. Já vím. Rozumíš, tam jsou důležitý body, které my musíme zmínit. Vy jste byli jako pohodovej pár, začali jste se hádat kvůli drobnosti. My jsme byli předtím, on byl v neděli na fotbale, já byl v kině, vyprávili jsme si ten příběh, prostě do toho telefon, že nějaký paní blbě, tak jsme sedli do auta, jedeme tě zachránit, prostě jemu se ještě navíc líbí, jak máš hezký vlasy. Máme prostě stejný. No. Já to zkusím, já dám systém. No, se pohádali, že já jsem chtěl jít pravo a ty jsi mi tvrdila, že rovně je to kratší, jo? My jedeme autem teda, jo? Jestli, jo, no jo. Jo, a teď odcházíme. No, teďka už. A máme tam zaparkovaný auto. Jo, ty jsi rozdechal zrovna. Stačilo se na ní podívat. No, aspoň masáž srdce si dal. Stačí elektrický šok, ne? To nemám. Defibrilátor. Dobře. Tak to řekni, nemám, že ho nemáš. No. Takže
Můžeš stát, ne, už? Jo. Tohle to je hra pospátku, nejtěžší hra v partičce. Uvidíte, že to je velká zábava. Začínáme oživením teď. Děkuju, že jste mě zachránili, už je mi mnohem líp. Vítejte zpátky. Yeah. Děkuju moc, chlapi. Zkus to ještě jednou. Magdo. Masíruj prsa. Ach, Magdo. Zkusí masírovat břicho. Zkus vlasy, a že je má hezký, viď? Nemá divný vlasy? Tak co budeme dělat? Mojí Magdičce se strašně přitížilo. Z ničeho nic si tady sedla a nemůže dýchat. Co se stalo vaší ženě? Zeptej se, co se stalo ženě. Takže jsme se pohádali, protože já chtěli doprava a ona mi tvrdila, že rovně je to kratší. A... Dobrý den. Dobrý den, jsem rád, že jste tady. Zdravím. Doktor Matoušek. Čáslava. Dovolte, abych vám představil doktora. Už slyším houkat sirény. Za chvilku to budou, Magdi. Co to slyším? To bude asi tamhle. Magdičko. Volal jsem sanitku, neboj, neumírej. Zavolej někoho. Počkej. Oprava. Doleva. Rovně. Nemám signál. Signál? Seď. Víš co, vyndej telefon. Krám jeden skurvenej. Zkus do toho praštit. Aha, to jsi mi neměl zikat. Ještě ne. Musím je teprve zavolat, oni sem teprve jedou, víš. Asi nějaký houbaři na kole, nebo co? Kroulal. Já vám zavolám, až nebudete v sanitce, že jo? No. Jo. Tak někdo jiný, ne? Žena. Skoro, že jsme nestihli moučník. Dcera, kdo zase prejít nějaký cyklisti, nebo co? Hmm. Tak já to nastartuju. Ach jo, dneska ty. Kdo bude řídit? Je to takhle. Če? Kurva! No, jasně, no, dobrý. No, takhle. Tak. Tak který si dneska vezmem? Je, to je aut. Musíme se dostat na jídel, nebo nezavolá. Byl třešňovej. Ten já nejradši. Já jsem... Jaký byl moučník? Půj, tak se. Prosím vás, ale rychle! Kdo to volal? Slyším vás? 60 let, 64 kilogramů. Jak je stará a kolik váží? Zeptej se, kdo to je a jak je stará ta bába. Magda Pivoňková. Jméno? Nevím, prostě jsme se hádali a ona sebou najednou sekla. Jak tomu došlo? No, tady v Kutné Hoře. Okolo svatý Barbory. Kde jste? Halo, tady Pivoňka, prosím vás, to je záchranná služba. Potřebu, abyste rychle přijeli. Vole, vem to, kurva. Ty krávo, to zvoní telefon, ty vole. Zavolej pomoc, je mi špatně. Tak to vem až potom. Magdičko, někoho zavolám, neboj. No, hele. To jsi mi neměl zikat. No? Já se s tebe poseru. No protože ti řeknu, ty vole, že jsem tam normálně se takhle posral.
A jak to bylo dál? Hele, já už nemohl, bolelo mě břicho, ne? A ty z ty švestky jste všechny? My jsme předtím byli u tkyně a ona přivezla švestky, jo? A manželka říká, půjdeme do kina. Kde jsi byl o víkendu? Říkám ti, že vpravo je to kratší. Pojedeme rovně. Vpravo je to kratší. Můžu si vzít ten tvůj karbanátek? Já už asi nebudu. Ale jsi zlej. Nejsem zlej. Je, karbanátky. No, s ním maximálně jeden. Máš pravdu, je dneska krásně. Já jsem se měla namazat. Jako paralelní děj, ty vole, k tomu, to už je jako... To už je vysoká škola, no. Ty vole. Pojedeme příště pohromadě, kluci všichni. Ty král. To mouče. Dobro, pane, jistě mnohem líp, ty vole. Tak jo, a než přijde Richardova královská disciplína, což je opravdu party. Tak ale ještě předtím, no jo, ale ještě předtím dáme situace, což je hra, který ty jsi, Michale, se, tak já vás poprosím, že se si stoupněte. Jsou to situace ze sešitu. Já tady mám takový sešit, jsou tady nějaký věci. První, co kluky napadne, když to přečtu, tak prostě udělaj. Tak, začneme něčím jednoduchým. Před vynálezem toaletního papíru. Nápuťa, potřebuju tě. Já jsem ti říkal, ať ty fošny uděláš kratší. Vyliš mi prdel. Au. Jak to asi vzniklo? Tak, Azore, mám pro tebe speciální úkol. To je strašný. Já se k tomu nechci vyjadřovat. Dobře. Nejhorší věci, které můžete říct hned po polibku. Stojí tělo fas vendo. Asi ho ubaři, vole. Asi jo. To nebylo špatný, mami. Ségra líba líp. Má to výhodu, když nemáš zuby. Ty jsi snědla hovno. Ale jo, taky mám rád čevapčiči. Kdyby byl Geňa violončelista? Kdyby byl Geňa violončelista, tak co? Co by, jedno, jak by to vypadalo? To je jedno, to cokoliv. Cenu Bedřicha Smetany za violončelo získává. Takže dámy a pánové, hraju na čelo. Dnes nehrajeme. Tak, jestli uhádnu, kde mám smyčec. Tak. Počkej, ještě. Ustánku. Třeba nekoupil bez violončelo? První věc, kterou uděláte při zemětřesení. Hele, jede to samo. No, tak já jdu, vole. Ano, dámy a pánové, jdeme hrát Richardovu party.
A to je chvíle, kdy vás znovu poprosím o spolupráci. Tentokrát to nebude jako v Čelovce, že to jsou jména. Ale tentokrát je to všechno, to znamená předměty, denní potřeby, lidi, historické události, kulturní jevy. Nechci nikomu blbě napovídat, nemoce to můžou být. Můžou to být části těla, můžou to být zvířata, může to být cokoliv chcete. Říkejte. Tele. Střela z Černobylu? Včela z Černobylu. Černý pivo, svatý grál, violončelo, chobotnice, co tam bylo s tím patníkem? Pochcaný patník. Moucha z rychlýho strapce. Vy tady chcete být hodně dlouho, co? Dopad asteroidu. Mně se docela líbil ten svatý grál. Budeš svatý grál? Dobře. Sněhová vločka. Tyve, to bylo skoro tím hlasem, ty. A jsem tady já. Jaká? Studená. Studená Němka. Já se jen podívám, s kým tady jste. Paní říká, nos prýček. Tyč v tramvaji. Hřebík. Šemík. Chemická pláštěnka. Sarda. Kdo? František z kouzelný školky. František z kouzelný školky. Ty ve, nejste na to starý trochu? Jste, ale stejně vás to baví, co? Jaká? Česká pošta? Tichá pošta. Já jsem rozuměl Česká pošta. To je to samý, je to tichý a je to govnu. Žlutej sníh. Vy se tamhle, ta dáma s tím pochcaným patníkem, vy si budete moc rozumět. Žlutý sníh, carda, mám to napsaný. Co? Jaký porno? Církevní porno, Michale. Řekli tři lidi. A to si odborník. V podstatě tady doslova. Podle mě na to koukali, nešli sem, ty jo. Církevní. A ty jeptičky vidějí do teďka, ty jo. Církevní, ale fakt tři lidi stejným hlasem. Církevní porno! Dobře, někdo, kdo se nekoukal na porno, co ještě? Vepřok nedlozelo. No, vidíte, každý má svoje koníčky. No. Co tam bylo? Církevní porno. To... Kdo? Nějaká ponorka. Nějaká. Jaká ponorka? Žlutá. Žlutá ponorka. Takže pochcaná. Jako ten sníh. Je mi to jasný. Já budu ta Němka studená. Ty budeš studená Němka, jo? Au. Ah. Studená Němka. Zátka od piva Godzilla. Já mám tady furt včela z Černobylu a církevní porno, ale... Kokain? Nevím. Co... Prodáváte nebo nabízíte nebo... Tyjo, to je nejlepší způsob. Prostě zařveš kokain, tyjo. A v tu chvíli jsou všichni tam, tyjo. Cože? Žralci na... Tyjo. Já dám církevní porno, ale nějak to tak jako za obalem asi, nebo... Jakože to uděláš víc takový umělecký. Asi jo. Bude to v podstatě francouzský artový film. Církevní porno. A takže Richard musí říct církevní porno, jo? Mm. Takhle. Tak jo, no. Takže ty si tam normálně gratulujou k tomu, že to bylo vybraný. Říká, nebylo to, ty dvě hodiny strávené masturbací nebyly zbytečné. Dobře, takže já to zopakuju, pak už to nebudeme moc říct. Z logických důvodů bude tady Richard. Bohouš je svatý grál, Jakub je studená Němka a Michal je církevní porno.
Jako problémem této hry je mezi jinými to, že ji hraje Richard Genzer. A je to hra, kterou hrál v podstatě opravdu tisíckrát. Nebo možná třeba, já jsem počítal, je to třeba 3000 představení, včetně televizních a tak. Krát 3, to dává úplně neuvěřitelné číslo, které ani neumím spočítat. A třetinu z těch věcí, to znamená jako vyšší nebo střední tisíce, chtěl Richard pomočit. Stane se to i dneska. Jsem si téměř jistý, takže jsem docela rád, že nebyl vybraný ten žlutý sníh, protože to by to celý tak jako dost nulovalo. Ale dívám se, co vlastně, protože on vždycky chce tu poslední věc, tak přemýšlím, co bude nejlepší, když bude nakonec, protože třeba studenou Němku by to mohlo probrat. V církevním pornu s tím tak nějak počítáme. Ano, v církevním pornu je to možná to. Co? Jo, je to tam. Jo, aby říká, jasně, je to tam. Takže jenom abyste na to byli připravení. Já si myslím, že můžeme Richarda zavolat, ono mu to bude chviličku trvat. A jdeme na to. Jak jsem říkal, naposledy zopakuju, Bohuš je svatý grál, Jakub je studená Němka, Michal je církevní porno. Dáme, já si odsud dělám, už jsem línej tam chodit. Jasný. A dámy a pánové, tady přichází hrdina této hry. Dámy a pánové, Richard Genzer. A jeho... Richardova party. Nazdar. Nazdar. To vím, ne? Tak co? Čumíš, viď? Čumím. V Rýgráčích. Ty vole. Já. Tě uvodnu hned dneska. Tak povídej. Nazdar, sakvane. Nazdar. Takže takhle. Jo. Tebe, jsi jako umělec nějaký, viď? Ježišmarja. Vůbec ne. Já to risknu, vole. Nazdar, sakvane. Chris Scott. Ahoj, Chris Scott. Chris Scott. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. A jsem tu. No, to jsem rád, vole, no. A jaký je program? Program je, kdykom budeme chvilku sedět. Dobře. Pak začne zábava. Kde budeme sedět? Co? U stolu budeme sedět. U stolu, no. Jo, a jaký bude ten stůl? Čtyřnohej, upláš dvojnohej, ty ve blbě drží. No, já jsem vždycky býval takovým jednonohým velkým. Tam kucí si se mnou pohrávali. Já říkám, tak co? Artíkovi vždycky říkám, Artíku, tak co? Se mnou si kluci nepohrávali. No, se mnou, jako... To zase by bylo co fil. A tak víš co, ono si toho napovídá, že jo, ono taky... Na každém šprochu pravdí trochu, jo, ale není všechno zlato, co se cpití. Takhle bych ti to pověděl. Ani z chybro není, co se cpití všechno. Haben Sie etwas zu trinken? Budeme něco pila? Nebo to budu na sucho takhle? Tak jako, když jsem tady, tak můžeme si něčeho napít, jo? Já zase jako neskazím žádnou legrandu, jak se říká, co? Ty vole, co? Ale pozor, Pepik si tuhle měl véču, ne, s klukama. Pepik si to jako bral to do pusí, víš to? Ne, tak já mu říkám Pepík, on se měl jinak, ale to a říznul se trošičku, jo. Pak mu to sebrali, zmizilo to a nikdo neříkám. Kusí říkali, Ježišmarja, nestalo se ti nic, Pepíku. Oh my god, já. Yeah. O, oh, to je ještě úplně jako... Dobrý večer. Dobrý večer. A jejda. Dobrý večer. Guten Abend. Dobrý večer. Guten Abend. No. Tak možná se vám zdám poněkud jiný než ostatní. Ale nebojte, bude to příjemné.
Ale jste velice příjemný, už jak jste přišel a pozdravil jste příjemný člověk, ano, nebo věc. Ano. Hezké. My třeba nemůžeme používat slovo mrdal. Ano? Tvoj tajsl. Pan farář to nerad slyší, ale přitom... Zastavte se. Já jsem jednou byl u jednoho faráře, mě hladil. Jo. Pak mě lízal. A říkám, fuj ty vole, to si mě asi s někým pleteš, ne? On byl hotový, že mě ne. Jako ministrant nějaký, jo? Ne. Tebe lízal farář a hladil? Jo, ano, tak, ano. Tak víš co, lepší. Taky, jo? Tak jako lepší, když to, lepší, když to dělá jeden farář, než všichni ty frajeři od Artíka, že jo? Kolikrát jako doma jedu z ruky do huby. To byste nevěřili, kolik píšťal z varhan se vejde do análu. Kolik? Tři? Doufám, že ne basový rejstřík. Ty si sedáš, vole, na varhany? Já si nesedám. Ne. Ne. Já se zeptám vás, tady ano. Vás někdo lízal už, jako, nebo dáš se líznutelný? Chraň Bůh, mě vůbec nikdo. Já se nejradši dívám na sama doma a to jsem přitom sama doma. Vy jste sama doma, díváte se na sama doma. To jste zopakoval po mně, děkuji. A ty jsi rybář, vy, ty chytáš ryby, že jo? No. Tak mě měl taky jeden rybář v Huskově. Opravdu, to byl jako jo rybář. Jak vole král normálně, říkají, ty jsi king, chámo. Wagner? No. Něco společného Richard, vole. Ne, tak Wagner by mě možná chtěl. Ty jsi chytnul jako někdy jednonohou rybu, nebo co jsi to... Ne, my jsme nějaká jako kluci měli prostě jednu nohu od stolu, ne? Aby se tam vešli, víš, jak oni měli vysoký škorně? Teď ty plechy? Rozumíš, Artík ten měl ten svůj, tu blbost ocelovou, to pak nedával z ruky. Jak to vytáhl z šutru, tak to měl v ruce. No a on ho tam v té sakristii takhle. Představte si to. Ty vole, co to je za věci dneska, ty vole. Jak se tomu může někdo smát, tomuto. To jsou vedra, co? To jsou vedra, no. Bych se hodila teď, co? Vy byste se hodila. Vy jste sama doma, díváte se na sama doma a chcete se někomu hodit, vole. No, nechci, ale hodila bych se. Tak co budeme dělat? No já doufám, že kluci půjdou spát, protože to víš, co posledně to bylo, jakože Lukáš, že jo, Maťa, Pavel, že jo, JKN-ko, šéf, že jo. Kdo? JKN-ko, jsou iniciály jeho, šéfa mýho, co mě měl. No, já mu říkám Pepiku, ale JKN-ko, no, Pepik byl jeho táta. No, on se říznul do držky, že pak to čorli. Ježišmarja, zachováme DNA. Já bych se dal ice coffee. To si dej, co chceš do prdele, vole, ale... Pak by se prošle parkem. No. Tam bychom si mohli zarecitovat nějaké verše. A pak byste mě doprovodil domů. A já bych vám z okna zamávala. Čus. A víš co, Gabriel, ten se mě štítil, prej, ty vole, dostanu herpes, ne? A říkám, proč, jako, neblbni. To se mi víc líbilo, to klátění v zákristii, vole. Ptám se vás, vy děláte v kostele? Ano, ano, to organizuji. Organizujete. To je nějaký pornokostel, vole, nebo... Ano, dá se říct, že ano. Nebývalo to tak, ale... A vy tam jako provádíte, když se zavře takovýhle věci? Prcáme tam, jako... Jo, jo. Že byste ta sekta jako svatého Prcny. Ne. Počkej, svatého koho? Prcny. Takže vy jenom... Jsi náš apoštol svatý Prcna, dej zahynutí nám. Jo. Vy si tak jako krátíte chvíli dlouhou v kostele. Tak dá, to ne. Si strkáte varhany do zadku, vole, a... Ne, je to práce. No to je nějaký kostelový kvíz, vole. Kolik se vejde varhan do zadku a kdo prohraje, tak potom... Ne, my pronajímáme ten kostel. Pronajímáte kostel. Ano. Pan a tyhle věci. Pan farář v tom účinkuje velmi často. On mi říkal, Františku, zařiď to.
uděláme to tady, že? Já mu říkám, pane faráře, a co spíš třeba něco dobrodružného? A on říká, ne, tohle lidi bude bavit. Jo, to si, to tuhle schánil mě, že by to bylo fajn, kdyby mě měl jako u sebe a přitom to byl nějaké, jako vůbec ho neznám, vlastně se mnou to nemělo nic společného. Možná tvar, ale kdo ví. Viď? Sestra Marie měla problém s tou svící, to je pravda. Ale tak se to v kostele, vole, svíčky svojí. Tak se to opakovalo potom později, prostě už ze zadu, vlastně, jakoby. Že já měl zase problém s tou, s Magdou, ne? Magda vždycky umývala potom, víš, když dojedli kucí, tak to umývala. Tam několikrát hodila na zem člověče a říkám, dávej pozor, ty kachno, ne? Budu celý otlučenej. Moje tatinka pracuje na Südbahnhof ve Frankfurt a moje maminka je účetní v Commerzbank. Takový chytrý lidi mají takhle debilní dítě, vole, veď. Já jsem prostě slušně vychovaná dcera, to je všechno. Dcera, a ty jsi teda doma v obejváku? No tak někdy, když jsem doma, tak jsem doma. Teďka dobře. Jsem třeba tady v parku a... Někdo tě do toho parku musí dojít, doníst. No, já tam dojdu sama. S kamarádkama jsme přišli se podívat sem na vás. Nejsem moc spokojená za tím, ale... Čekala jsem to. Jsem dost náročná jsem a tak uvidíme, co ještě z toho bude. A máš pohlaví, nebo seš jenom věc nějaká? To snad není vidět, nebo mluvíme spolu, nebo jste debil, nebo co? Já se omlouvám, jo. Já jsem si, protože... Tatínek dělá na Südbahnhof, maminka je účetní v Commerzbank, tak co asi jsem, vole, ponožka? Já jsem si strašně dlouho myslel, že jsem věc, ale pak ten Dan Hnědej napsal takovou knížku, jo, a pak se najednou ukázalo, že jsem holka. Jestli mi rozumíš. S tím Hanksem. Ty jsi něco jako křesťanskýho, jako. Jak křesťanskýho? Vždyť mě měl Artík s klukama. Artík s klukama? No. Vždycky chtěli hrát Mariáš, a stejně se u toho ožrali. Čuměli na mě, ne? No, křesťanskýho jsem samozřejmě asi ne. Když jsem dělal pro JKN-ko. No JKN-ko, když jsem na tom obrázku s ním, ne? Když jsme dělali pro Netflix. Jo. To je sranda. Ne, když si dělám legraci. Viděl jste Svěcenku, Svěcenou do vodu dvojku? Neviděl? Viděl. Jsem hrál. Jo. Já jsem hrál i v těch příhodách toho hrobníka, no. Nadutý hrobník se to jmenovalo. Nedáme si pak Aperol Spritz? Je dobré počasí, ale nic už víc si neslibovité ode mne. Ty připravuješ nějaký nápoje? Ne. Já ještě studuji. Jsi nějaký pejsek? To je kreté, nebo to debil, nebo... Nevím, tak třeba si myslíš, že táta na Südbahnhof dělá... Jste normální, když táta je výpravčí do píče na Südbahnhof a maminka pracuje jako účetní, víte, co je účetní? Jo, vím, co je účetní. Commerzbank. Tak jsem pejsek, maminka a tatinek jmenili mne a mého bratra. Máte ještě brak. Karla Schumana, já jsem Ulrike Schumann. Byli na Schachsbahnhof Straße, number 17. A jsem sama za tím. To taky dlouho budeš, vole. Ale protože chci já, zájem by byl. Mám plný Tinder. Všeho tohodle. Takže ano, jsem člověk. A já ti řeknu tajemství, jo. Půl litru. Ale pšt. Já si nevím rady. Chodím s kamarádkou do kostela, jak se to o tom teď povídalo. Tam chodí uli, uši. Ty uli, hu, čus. U nás byl i pan Rosenberg. Vy máte kostel.
Kde se točí porno, vole, jo? To, dá se to tak říct, no. Jo? Mhm. Ale vy musíte to hádat jinak, jako. Musím to hádat jinak? Ano. Vy jste Kosta. V kterém se točí porno. No, já se vás na to snažím tak jako navést právě. Vy mě na to navedete. Ano, ano, že nejsem kniha. Nejste kniha. Vy jste prostě nějaká kurva z kostela. Ne, kurva v kostele, kurva z kostela, tak se jmenoval ten první film, co jsme dělali. Jste křesťan. Já? To je jedno. To je jedno. Vůbec neřešte, pane. Jo. Takže, vás kydlí, vole, farář. Ne, farář. Nadutý robník, kurva z kostela, jenudy, svěcenka pojďte, jedna svěcenka. Pojďte jinudy, pane Genzer, pojďte jinudy. Dobře, půjdu jinudy. Pamatujte si tyhle ty, co jsem vám řekl, to si no. Jako pamatujte, jo? A musíte na to jít jako zvnějška. Jako, zvnějška. Ano. Že já nejsem kostel, jakoby jsem, ale jsem uvnitř, jako kostelník, ale uvnitř toho příběhu. Vy máte hlavní roli? Tak někdy. Někdy. A to je o to, v jakém filmu, ano? Dobře. Když řeknu třeba, Třeba řekněte? Dám ti na něj odpustku 3. Viděl jste? Jo, viděl. Co jste tomu říkal? A co jste tomu říkal? Paráda, akorát vám to tam nedrželo, furt vám to padalo. No jo, no tak ježišmarja, tak to... Dneska už se dělají triky úplně jiný. No já vím. Ty vole, ty seš prostě porno, děláš porno v kostele, ale nejsi z kostela. Je to tak? No, no, no. No nejsem, odehrávám se hodně na faze. Na faze. Takhle jedno slovo si v podstatě trefil už. Jo? Který? Kostel. Ne, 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 ne. Vy jste... Dával jsem pozor, bavil jsem se tady s kamarádem. Trefil jsem, že jste pornoherec. Ne, ne, ne. Ne, ne, vůbec, ale účinku, jako znám je. Účinkujete v pornu. Dobře, jako kostelník účinkuji v pornu. Zapomeňme na to, já jsem ten obal na to. Vy jste obal ty kazety na porno? Dá se říct, že jsem to jako... Ne, to porno je správně. Vy jste producent toho porna v kostele. Vy ne. Jste nějaký pornohit. Jo, dá se říct, že pornohit jsem. Pornohit. Ne, není to úplně hit, je to takový nezvyklý. Vysvěcený jako... porno, jako. Já jsem vysvěcené porno, jste blízko. Jako to slovo je správně, porno to je. Teď jde o to, jako jaký, že jo. Jako nechutný to je určitě, no. To, jako vzhledem k tomu, co jsem řekl o těch varhanech a sestře Marie, co předvedla... Ty jsi kostelník porno. A teď musíš přijít na to slovo, ale. Na to slovo? No, na to jiný než kostelní. Aha, aha, aha. To bej círka bratru něco podobného. Aha, aha. Aha, aha. Zákristýní jebačka, tak jako... Už nebaví ty fousy. Já už si to sunám, když už jsi tak daleko. No. Hádej chvilku ještě tady, já ti to pak řeknu. Jsem se domů navlíklý tady v tom, že to není příjemný, Richarde. Celá ta debata je nechutná vaše, je to ekelhaft, pfuj, tajxl. Ty jsi německýho něco? Bravo. Ty jsi německý porno. Pane, vy máte fištrona, to se opravdu, to je, když tatínek můj, vole, dělá na Schulbachenhof, maminka u Commerzbank, jsme z Frankfurtu, a vy řeknete po půl hodiny, vy jsi něco německýho. To je teda grosse debil asi, tohle. Asi německý ovčák, pravděpodobně. To není možné, toto. Mě napadá už jenom německý ovčák, vole, já nevím, vole. Hitler měl pravdu tady. Smějící se bestie. Ježíš, to teda musím říct, že Hitler ten mě chtěl. Mě chtěl mít, no. Braunová! To není možné. No, jasně. Vy děláte, vy jste taky něco, ty jste tady, ty jsi taky něco jako svatýho. No mě ti říkám, já jsem, no takhle, já jsem něco svatýho, že jo. Ale od té doby, co ten Dan Hnědej, jsi jako přeložil to jeho jméno, víš? On mě psal tu knížku. Vím, Dan Brown, vole. No, jasně, s tím. A já jsem si furt myslel, že to jako jsem něco jiného. A já jsem prej holka. Já jsem taky holka. A přidávali si mě z generace na generaci. No. Já znal všechny rytíře od kulatýho stolu.
krále ryb, že jo? Já jsem ti, vole, zdal, tady pošlí, vole, z Valhary, já jsem zdal normálně všechny, vole, od stolu, od šéfa, od JKN. Jsi nějaká kurva napříč stoletím, vole, já nevím. No jasně, že jo? A všichni mě chtějí pomazlit. Ty se nedaj s pindíkem, já si neuje vedro. Jak to vždycky dělal Pavel pod stolem. Ty šéf večeřil, ne? Tak... To jsou svatý, to vím. Všechno, a nebo to jsou... A JKN-ko bude asi kdo? Ježíš Kristus, Nazarecký. No, a co můžu být tak já? Když jsem Ježíšovi rozbavil... Nevím, jeho sandál, vole, já nevím, co seš, kurva. Ty krávo, to je jeho sandál. No počkej, sám král bych mohl být, jakože sám král. To seš vlastně blízko. Svatý král! To je toho, poserte se. Ty jsi prostě nějaká německá bestie, která se sem nastěhovala, protože fotr dělá na nádraží, matka v Unicredit Bank, vole, ty jsi jejich dítě, jenom tady buzeruješ Čechy, vole. Ne, nastěhoval, já jsem tady na studijním pobytu, já studuju sociologii, jsem tu na výměný pobyt na Erasmus a ještě jsem tu neměl orgasmus. Umíš nějaký vtip? Mám rád vtipy. Jo. Ano. Potká pejsek kocicku, kocicka říká, ahoj pejsku, kam jdeš? A pejsek říká, kam bych asi sjel, co to je do toho, tu tam, kam kocicky nesmějí. To mně přijde milé, takový milý vtip mi to přijde. Já si mi, počkej, to je co, ty máš německý smysl pro humor. Nejen to, německé všechno mám. Jsi Němka. Jedno slovo ze dvou máš. Je to Němka, ano. Arrogantní Němka. Ne, normální Němka. Normální... Studená Němka. Takže, dobrý, studená Němka. A ty seš furt to porno. Nerozmyslel jsi to. Dobře, opor. My se s vámi loučíme, my to tady nějak dotáhneme, hele. No. Ty seš teda porno v kostele, není to v kostele, ale porno je OK. No. Seš pornoherec, ale jsi jako úplně z porno, ale jsi jako tom. Prostě, jo, a nic mě nenapadá. No, tak jaký může být, že? Jaký porno? No. Porno je dobré. Zlé, porno je dobré nebo špatné. Existují dvě porno, dobré porno nebo zlé, špatné. Nebo špatné porno. Ano, a ty jsi to dobré porno. Ano, já jsem to dobré porno. Ano. Protože Bůh je dobrý. Bůh je dobrý. Ty jsi boží, takhle. Boží porno. Boží porno. Kroužíš kolem toho furt, jako. Jo, takhle, ty jsi porno Bůh. Tady to smrdí rouháním, ty vole. Není rouhání. To je hra. Boží porno, ty vole. Ty, musím vyměnit slovo kostel za něco jiného. Ano, fara. Fara. Mhm. Zákristie. Zákristie. Mm-hmm. To je kostel. To je furt, vole, kostel. Kadidlo. Kadidlo? To jsem viděl, kadidlo. Kadidlo trojku. Kadidlo trojku. A to bylo opravdu nechutný. Bylo to s těma varhanama. No, ty vole, kadidlo tři, ty vole, bylo opravdu ostý. To si tady jděte, to je zajímavý. Stříkající svěcenku si viděl? No, jo. Viděl jsem i propíknutý hrobník dvě. Ale to, dobře, takže ty jsi jiný porno než kostelní. Mm. No, ty musíš si spojit všechny ty slova dohromady, dej ti to celý ten objem. Celý ten objem. Mm. Objemový porno, jako. No. Světský porno! Svěcený porno! Ne, tak ne, Richardy. Je to něco jako od cirhózy jater. Cirhóza. Jasně, nemocný porno. Je to od té cirhózy spíš, na játra se vyser. Cirhóza, to jsem viděl taky, na játra se vyser. Foj. Dobře. Cirhózní. Bavíme se o církvi. Ano, takové. Ano. A teď jí najep na to porno. Papežovo porno. Boží porno, papežovo. Vatikán. Vatikání porno. Vatikání. Vatikání? Vatikání, no. Vatikální. Ty jsi už dělal někdy Vatikán.
Je to o církvi a je to porno. Tak no, je to kostel a je no, to fara. Ne, to už jsi zase daleko, byl jsi blíž. Byl jsi před... Pojď k tomu církevnímu. To fakt? Věř mi. Požehnaný porno. Církevní... Církevní porno! Dámy a pánové, tohle byla partička. Díky moc. Krásný večer, děkujeme moc. Na shledanou, ať se vám daří. Díky.